Tak teď si ukážeme nějaký základní útok ze předu a symbologii na head-up display. To znamená, poprvé začínám chytat nějaký kontakty na svém vlastním radaru. Podle signalizace z RVR vidím, že to je nějaká 29 nebo Suchoj. Chytám ještě nějaký záložní, druhý cíl je tady vzadu. Už v tuhle chvíli v RVS režimu si můžu ten cíl označit, to znamená najedu na něj kurzorem a kliknu. Udělala se mi hvězdička, to znamená, tohle je můj primární cíl. Teď můžu klidně buď zůstat v RVS režimu, nebo přejít do toho TVS. Zapnu si auto, to znamená, chci, aby radar sledoval ten můj kontakt. A vidíme, že proběhla plná investigace, takže od cizích bylo nepřítel, od našich je nepřítel, mám v head-upu kosočtverec, znamená to, že je tutová jistota, že to je nepřítel. Pokud to má ještě ten rámeček nahoře, je to ještě na něj kouká jiný letadlo a je to úplně super potvrzený. Tak, co se týče raket. Ze spoda vám vyjedou tyhle ty indikace. Maximální dostřel, zóna, odkud není úniku, minimální dostřel. To znamená, když kontakt doputuje pod úroveň těchto čárek, je v zóně, kdy můžu střílet. Stejná indikace funguje v tom head-up displeji. Tohleto kolečko a ta tečka určuje, kam ideálně koukat, abyste té raketě co nejvíc pomohli. Takže ideálně mít tu tečku v tom kruhu velkým, tím to nejvíc pomůžete. Co nám ještě ten kruh všechno ukazuje? Je tady tato šipka teď směrem dolů. Ta vám ukazuje, jakým směrem vůči vám se pohybuje to cizí letadla. Takže pokud je šipka dolů, míří vůči vám, pokud byla šipka doprava, letadlo jde doprava, pokud doleva jde doleva, pokud je šipka nahoru, jde od vás. Takže poznáte, jak se pohybuje vůči vám. Vždycky, pokud už máte takhle zacílený kontakt, ukáže vám to vstřícnou rychlost, takže kolik uzlů společně vůči sobě letíme, a vzdálenost, takže jsme na 23 mílích, nějakých 1400 uzlů proti sobě. Co je důležitý, je tady ta čárečka, která začne vždycky v dálce a začne se odpočítávat. Ta vám ukazuje tu vzdálenost k cíli. K tomu jsou tady takový 4 indikátory. Jedno je ta kostička, to je takový úplný maximální dosah té rakety, kam až teoreticky je schopná doletět. Na 6. hodině dole je první trojúhelníček. Tohle je dolet už relativně realistický, ale pokud by se nepřítel otočil a letěl od vás, tak už ho ta raketa nedoletí. Může ji v této zóně vyéčkovat. Pokud se to dostane pod druhý trojúhelník, v této zóně v podstatě nemá šanci tu raketu sestřást nebo ji nějak energeticky ztratit. Pokud jste pod to, jste už moc blízko. Takže si to pustíme. Tohle se všechno pořád počítá dynamicky v závislosti na všech věcech, co radar dává dohromady. To znamená jeho rychlost, naše vejška. Vidíme, že se to bude furt přepočítávat. Hejbe se nám ta kulička, takže i on trošku mění směr evidentně. Tak, pokud jsme v dosahu, rozsvítí se shoot, pokud to bylo indikovaný jako nepřítel. My můžeme ještě pořád počkat. Vidíte, jak se ta vzdálenost rychle zkracuje. A v té zóně no escape jsme až někdy teď. Takže až teď v podstatě se rozbliká shoot. Pokud vypálím Amrama, je s velkou jistotou, že nemá šanci utíct. Po odpalu je tady indikace TTG, pokud jste blízko. TTG je doba do střelu té rakety nebo do dopadu k cíli, takže teď už víme, že každou chvíli bude výbuch.
Tak zkusíme ještě tady druhý kontakt někde vpravo. Označím si ho jako můj primární cíl. Vidíme, že je tady. Takže tady vidíme šipku trošku doprava dolů, to znamená, že neletí přímo proti nám, letí tak jako k nám a trochu doprava. Jsme teda daleko 33 mil a pokud mám, teď jsme takhle daleko, je vidět jiný odpočet a to je čas, po který, kdybych teď odpálil Amrama, jak dlouho poletí a bude ještě potřebovat náš radar, než bude čistě na svém radaru. Zatím jsme mimo dostřel, ale zkusíme to odpálit na nějakou velkou vzdálenost, abyste viděli, jak ten odpočet funguje. To znamená, tady vidím kolečko, vidím hvězdičku, což je náš cíl. Od cizího jsme dostali informaci, že je to nepřítel. Od nás ještě nemáme plnou jistotu. Proto to není kosočtverec, ale je to jenom kostička. Tak tady vidíme, že se změnila ta symbologie. Předtím to byl kosočtverec a psalo to shoot. Proč to tak bylo? Protože to byla 29, která šla proti nám a náš radar udělal investigaci jeho turbíny a zjistil, že to je 29. To znamená, my jsme ze dvou zdrojů ověřili, že to je, ze dvou našich zdrojů ověřili, že to je nepřítel. Proto jsme to měli jako plně kosočtverec. To znamená, my jsme si ze dvou zdrojů ověřili, že to je nepřítel, plus nám z datalinku přišlo, že to je nepřítel. Proto to byla úplná tutovka. Tady on nám neodpověděl, takže pro nás je unknown. Z cizího nám přišlo, že je to nepřítel. Takže v podstatě máme už teď jistotu, že to je nepřítel, ale ještě nemám tu plnou symbologii. Proto tady nesvítí shoot, ale je tady jenom kostička a in lair. To znamená, že jsme v dostrahu, můžeme střílet, ale nebylo ještě úplně jistý, že to je nepřítel z tolika zdrojů. Pro nás v onlineu prostě pokud nemáte kolečko, neměl zaplý IFF, je to jeho problém. Už v této situaci prostě střílíme. Zkusíme to odpálit takhle na té hranici toho odpalu a uvidíme, že bude Amram potřebovat ještě 20 vteřin našeho radaru, aby ho tam dovedl. To znamená, pouštím střílem. Liška 3. Amram stoupe. Já teď klidně můžu trochu bokem, aby ho radar můj furt sledoval. A teď vidím, že mu zbývá ještě 4, 3, 2, 1. Teď už nás nepotřebuje a ještě mu zbývá 25 vteřin, než doletí do cíle. Že v tuhle chvíli já už můžu breakovat, vůbec nás to nezajímá, už to nějak dopadne. Teď na něm výbuch.